Udělat hezký jednoduchý logo je na jednu stranu mnohem jednodušší než se zdá a na druhou stranu zas mnohem složitější. A já tě to dneska v co nejkračším čase naučím. Podíváme se trochu na tvorbu loga obecně a pak zjistíme, jak legálně hacknout i placený software jako je Adobe Illustrator tak, abychom ho vyždímali na maximum. Rychle, srozumitelně a hlavně úplně zdarma. Ale jak se říká, žádná práce není úplně zdarma. A vy tak můžete poděkovat mým skvělým patronům, který celou tuhle šílenost sponzorujou. A můžete se k ním i přidat. Až dokoukáte všechny moje YouTube videa a s tím vám teda přeju hodně štěstí, protože jich není zrovna málo, můžete si jenom za pár dolarů přidat nálož vyčerpávajících workshopů o videotvorbě, animované grafice, zvuku, úpravě fotek a naučit se, jak tvořit kreativní výstupy jako profesionál. Ještě jednou moc děkuji i já všem, kdo mě podporují a teď už se jdeme vrhnout na tvorbu Loga. Nejdřív si musíme ujasnit rozdíl mezi bitmapovou a vektorovou grafikou. Bitmapa to jsou pixely, třeba na fotkách nebo i na videu. Pracujeme s nima ve Photoshopu nebo v Lightroomu, na který už jsem natočil hromadu tutoriálu mimochodem, a když obrázek uložíme do bitmapy, je sice neuvěřitelně detailní, ale jakmile nazumujeme dál, než nám dovolí jeho rozlišení, začne se rozpadat a vypadat hrozně. Navíc zabírá větší objem dat a není neobvyklý, aby jedna fotka v RAVu měla i 50 megabajtů. Proto loga a jednodušší ilustrace vyrábíme v ilustrátoru. No, to dává smysl. Což je grafika vektorová. Obraz je chytře vykreslený pomocí tvarů a křivek a jejich vzájemných kombinací. To si dneska ukážeme. A tak ho můžeme zoomovat do nekonečna a ještě dál a navíc nezabírá skoro žádný místo na disku. Na fotorealističnost to nestačí, ale na jednoduchou grafiku je to ta jediná správná cesta. Má to ale jeden velký háček. Adobe Illustrator stojí šílených 24 euro. každý měsíc. A přesto se v něm teoreticky dá vytvořit hromada věcí úplně zdarma. Takže jak na to? Je jasný, že pokud se chcete vektorový grafice věnovat dlouhodobě a nemáte zrovna náladu na porušování zákona, budete muset buď to zkousnout do zubů nějakou větev a upsat se do životně ďáblu jménem Adobe, který z vás vytáhne víc peněz než hypotéka na Malibu Beach, nebo se mrknout na méně drastickou alternativu, jako je třeba Affinity Designer, který je momentálně jenom za 649 korun navždy, e, což bude upřímně asi i moje vlastní cesta. A existují i úplně free programy, jako je třeba Inkscape nebo Gimp, ale zatím se mi teda nepodařilo najít žádnej, který by mi stoprocentně vyhovoval a dokázal ilustrátor nahradit. A tady bych se chtěl zeptat i vás, jestli náhodou neznáte nějaký takovej zlatý klenot, pokud jo, tak šup s ním do komentářů. Dneska jsme tu ale proto, abychom hackli ilustrátor. Tak nám konečně řekni to tajemství, on Dobře, dva dobře, dobře. Uvažujme čistě hypotetickou situaci, kdy máte zastaralý branding na vašem webu nebo YouTube kanálu, který nepůsobí úplně nejlíp na nový odběratele a chcete si vyrobit krásný nový logo a nezaplatit za to nikomu ani korunu. Prosím vás, prosím vás, pokud máte seriózní biznis, co vydělává peníze, samozřejmě si najměte schopného grafika, ať vám to hezký logo udělá. Ale pokud ne, teď už jakoby přijde to tajemství, jo. Grafický design i ve 21. století většinou nezačíná tím, že zapnete ilustrátor, nebo Photoshop, ani malování. Začíná tím, že vezmete do ruky tušku a papír a začnete si kreslit. No fakt, když začínáte od nuly, je mnohem jednodušší dostat zajímavou myšlenku z hlavy tuškou na papír. Tomuhle procesu se říká skicování. A nebojte se, vůbec nejde o to, abyste byli nějaký Leonardo da Vinciové, aby vaše skici byly krásné a detailní. Měli byste poměrně rychle kreslit jednu variantu vedle druhý a zkoušet, co by stálo za to rozpracovat dál. No a teprve, když máte dost jasnou variantu toho, jak chcete, aby vaše logo vypadalo, je čas se přesunout do digitálního světa. Tam si jednoduše stáhnete zkušební verzi ilustrátoru, která vám bude sloužit celých 7 dní, což by vám mělo na vytvoření nejenom loga, ale i celého vizuálního stylu bohatě stačit, když už to máte v hlavě a na papíře. A pokud náhodou ne, můžete si teoreticky, jo, ve, chvíli, kdy na vás Adobe s obuškem v ruce zařve, že tohle je naposledy, co jste ilustrátor otevřeli, vy neplatiči, říct prostě OK, tak když naposled, tak. Ať to stojí za to. A pak si prostě nechat 21 dní a 21 nocí v kuse zapnutej počítač i s ilustrátorem a na noc ho jenom slípovat. Jo, když zaklapnete notebook nebo hodíte stolní počítač do režimu spánku, všechny aplikace vám po probuzení zůstanou normálně otevřený. A tak můžete teoreticky ten pořád zapnutý ilustrátor využívat do konce všech věků. No a nebo do chvíle, kdy se Windows Update prostě rozhodne, že takhle už to dál nejde a musíte ten počítač restartovat. Ale upřímně, jaký magor by něco takového podstupoval místo toho, aby si program zaplatil jako normální člověk, no. E, takže tak, no. Takže máte zabnutý ilustrátor úplně zadarmo, no a můžete si tady vytvořit nový projekt. Create. Ilustrátor se ovládá i funguje trošku jinak než Photoshop, ale nějaký prvky jsou tady podobný. Například vlevo máte panel nástrojů a vpravo tady máte nějaký vrstvy, ve kterých pracujete. Jak už jsem říkal, základem každého loga jsou tvary. A my si tady teďka v rychlosti uděláme rekreaci on den on stylových nůžek, se kterými asi mimochodem budete dost brzo moct koupit i merch, takže se mrkněte do popisku, jestli už tam náhodou není. No a na těchto nůžkách, které sice vypadají jednoduše, ale mají v sobě nějaké geometrické složitosti, si ukážeme nuance těch základních nástrojů ilustrátoru. Začneme tím, že si vytvoříme jednoduchý kruh. Rozklikneme si tady v nástrojích Rectangle Tool a přepneme si ho na Ellipse Tool, taky klávesová zkratka L. Teďka buď to můžeme začít kreslit takhle naší elipsu, jo, anebo nebo Ctrl Z, pokud bychom chtěli být přesný, můžeme kliknout do prostoru a otevře se nám dialogový okno, kam si můžeme napsat, jak velká chceme, aby ta elipsa byla. No a vzhledem k tomu, že nechceme mít elipsu, ale chceme přesný kruh, tak bychom tam měli dát stejnou šířku i výšku, v našem případě to bude 100x100. 100 x 100 Zmašneme OK a udělal se nám tady takovýhle krásný rostomilý kruh, který má ale problém. My chceme, aby ten kruh byl plný a on má jenom obrys. Můžeme si ho teda tady tou základní selekcí, která má klávesovou zkratku V, takhle označit a teďka si můžeme rozkliknout tady ten takzvaný fill. To nám ovládá výplň tady toho tvaru. Jsme na bílým pozadí, tak si tady vybereme černou, zmáčkneme OK a vidíte, že máme krásný černý kruh. No jo, jenomže on má ještě pořád ten obrys. Na to musíme kliknout semka na takzvaný stroke neboli X a musíme tady dát nan, takhle ho vypneme. Tím jsme si vyplnili ten kruh černou, ale černý obrys jsme vypnuli. No jo, ale teďka máme ten kruh plný a my bychom chtěli, aby to bylo jako očko, že? aby to vevnitř bylo prostě takový dutý. A teďka si ukážeme tu největší sílu, která v tom ilustrátoru je, a to je, že si jeden kruh vyřízneme druhým kruhem. Jdeme zpátky, tady na ten Tool, klikneme si zase někam vedle a napíšeme si tady tentokrát dvakrát menší kruh. 50 mm krát 50 mm. Udělal se nám tady takový rostomilý menší kruh. Zmášneme V, abychom si ho mohli přesouvat, a přesuneme si ho doprostřed tady toho velkého kruhu. Vidíte, že jak ho přesouvám, tak se mi tady ukazují různý čísla, měřítka, ale hlavně vidím, když se mi setkají ty dva centry těch kruhů, ty dva středy. A v tu chvíli to můžu pustit a jsem si naprosto jistý, že mi to skočilo a mám ten jeden kruh ve středu toho druhého kruhu, ale ten jeden kruh je taky černý. Samozřejmě mohl bych si ho obarvit na bílo, ale nebylo by to tak, jak se to má dělat. Označíme si takhle oba dva ty kruhy a otevřeme si nový dialogový okno. Window, a tady jich máte asi tak milion, ale co my teďka hledáme je takzvaný Pathfinder. A Pathfinder je takový malý šikovný okýnko, který nám umožňuje vyřezávat z jednoho tvaru ostatní tvary. Vzhledem k tomu, že jsme si velký kruh udělali jako první a ten malý kruh jsme si udělali jako druhý, tak i tady vpravo nahoře ve vrstvách můžete vidět, no, oni jakoby vypadají stejně, že jeden je nad tím druhým. Konkrétně ten malej je nad tím prvním, je takzvaně vepředu. No a tak v Pathfinderu musíme zvolit tuhle druhou volbu, která se jmenuje minus front, což znamená, že od pozadí odečteme popředí, čili od našeho velkého kruhu odečteme jedním klikem takhle ten malý kruh a budeme mít už jenom jeden tvar, který vypadá takhle a je to přesně to očko, který chceme a potřebujeme. Vzhledem k tomu, že ty nůžky mají ty očka dvě, tak si musíme tahle tvar zduplikovat. Nejjednodušeji to uděláme tak, že podržíme Alt a jednoduše s tou základní selekcí vytáhneme s Altem z jednoho kruhu. Druhý kruh. Naprostej magic, dámy a pánové. No jo, teďka ale nevíme, jak daleko mají přesně ty kruhy být od sebe. Já jsem si ale vypočítal nějakou matiku a vím, protože jsem to logo designoval, že ty kruhy mají být od sebe přesně 12,5 mm, čili jedna osmina toho jeho celkového průměru. Jo, 100 děleno 8, 12,5. No ale jak to udělám, aby teda, když se takhle s altem nazumuju, jo, tady si ho teda jako k tomu takhle šoupnu a teďka bych chtěl posouvat dolů a vidím, že tady se mi ukazuje čísla a občas mi to skočí doleva, chtěl bych přesně 12,5, tak jako skoro to mám, 12,7, 12,54, 12,39, moc to nejde. Jak to udělám, aby to bylo rychlý a přesný? No prostě si tady načrtnu nějaký pomocný tvar, který bude mít ty přesné rozměry. Takže rozkliknu si tady elipsu a tentokrát použiju Rectangle Tool. Kliknu si zase klasicky do prostoru a napíšu si 12,5 x 12,5 mm. A udělá se mi tady takovýhle přesný Rectangle, V, zase si ho vezmu, přilepím ho takhle, musím si ten kruh dát dolů, přilepím ho na spodek, krásně, toho horního kruhu, ne, nefunguje mi to, takhle tady, aby se mi tam objevilo intersect, je důležitý, jo, Přilepím ho na spodek toho horního kruhu a teďka ten spodní kruh, nebo vlastně už kružnici, že, takovou musím přilepit na to. Takhle, zase, aby tam byl intersect. Jo? No a teďka ten pomocný tvar klidně bych si mohl smazat, a když bych si vzal tady pentul, ze kterým se taky malinko naučíme, a vzal bych si ho z tohohle bodu a zkusil bych si to změřit semka, tak je to přesně, vidíte, 12,5 mm. Takže Tahle pomocný tvar jsme využili, který tam nebude nakonec v tom logu, jenom pro přesné změření a umístění těch dvou kružnic. No a teď už asi tušíte, že stejně tak daleko, jako jsou tyhle ty dvě kružnice od sebe, budou chtít být i ty nůžky, i ty čepele od těch kružnic, aby to všechno bylo stejný. V grafice je většinou fakt hezký, když se opakujou a dodržujou nějaký přesný rozměry a není to úplně halabala. No a jak to teďka uděláme? Abychom si tady v tom úhlu 45 stupňů udělali takovýhle stejný pomocný čtvercový knedlík. Musíme si ho zduplikovat a s altem ho vytáhnu prostě, hodím ho tady nahoru, jo, intersect, přilepím ho nahoru na ten kruh. No a teďka si jednoduše označím ten kruh, kružnici, i s těma dvěma knedlíčkama a takhle ji otočím se shiftem, šup, 315 stupňů, jo, což je vlastně na druhou stranu těch 45, co my potřebujeme. Pokud si teďka chceme jednoduše vytvořit první z těch čepelí, můžeme vzít tenhle náš knedlík, tohle, tenhle náš pomocný tvar, kterýho bychom se normálně jako chtěli zbavit. No a vzhledem k tomu, že víme, že on je přesně tak velký, jak chceme, aby to bylo daleko, tak prostě můžeme vzít tuhle jeho hranu a takhle ho obrátit, jo, děláme si ho tady víc široký, protože ho tam potom budeme řezat. No a teďka si ho můžeme protáhnout směrem semka a protáhnout si ho směrem semka takhle a máme vlastně prototyp té čepele, je moc tlustá, to vyřešíme a nahoře není uhryznutá, to taky vyřešíme. Smažeme si tady ten knedlík, co jsme si udělali, klávesou delete a teďka si musíme otočit tahle kruh do jeho původní podoby, abychom mohli využít těch bodů, které na něm fungují. Takže vezmeme si ho takhle a dáme ho otočený, aby byl o 0 stupňů. No a v tuhle chvíli si můžeme podle tady ty anchor, tady ty kotvy, uříznout tehle tvar. Pomůžeme si k tomu ještě takzvanýma vodítkama, když zmáčknu Ctrl R, tak se mi tady ukážou takovýhle pravítka, šikovný, a z těch pravítek jdou takhle normálně myší vytáhnout vodítka, které jdou lepit na různé věci, jo. Tady si to například nalepím na tuhle kotvu. No a teďka vím, že si můžu dělat takový tvar, který vlastně usekne tyhle nůžky přesně, jak já potřebuju. Vezmu si pero a z téhle kotvy vedu novej tvar, který by v sobě měl mít celý ten tvar těch nůžek, jo? pokud podržím space, tak můžu ručičkou takhle tahat a pohybovat se, jako to známe i z jiných softwarů. A udělám si takovýhle ošklivý tvar, takovýhle šutrák a ten si označím vlastně spolu s touhle s tou obrovskou čepelí těch nůžek a zmáčknu zase našeho nejlepšího kamaráda minus front. A najednou ty nůžky se nám takhle krásně usekly pořád jsou ale moc široký, tak co teďka s tím? Zase udělám nejlíp, když se zbavím tady té krklomné práce na diagonále, označím si vlastně všechny ty tvary, co zatím mám a otočím si je tak se shiftem, aby ty nůžky byly vodorovně. Teďka, tehle ten kruh si označím a musím si ho otočit tak, aby on byl taky vodorovně a mohli jsme využít tyhle kotvy. No a teď nám stačí vlastně vyměřit vzdálenost od tyhle kotvy k tady tomu tvaru. Vezmu si proto tady naše pero, najdu si tu kotvu a vedu z ní čáru rovnou dolů, jo? podržím shift, tak mi to takhle krásně dělá ty úhle, rovnou dolů, než se protne s tímhle. A vidím tady, že to je délka 7,95 mm. Mohl bych si ji pamatovat v hlavě, ale proč, když tady můžeme využít pomocných tvarů? Načrtneme si tady takovýhle krásný pomocný tvar, klidně ve formě trojhelníčku, odzumeme si zase s altem trošku dolů. A teďka, dámy a pánové, Vezmeme toto. A jelikož nám tam ta nůžka teďka překáží, tak si ji můžeme schovat. Najdeme si ji tady podle tvaru v těch vrstvách a schováme si ji. Teďka ji nepotřebujeme vidět. Zase si nazumem a musíme si vzít tenhle ten trojuhelníček a takhle s altem si ho vytáhnout a duplikovat. A tady ho musíme nalepit opět na tu kotvu, která je tady. Jo? Takže takhle. takhle ho potřebujeme dát. No a teďka víme, že sem přesně na tuhle kotvu mají být tlustý ty nůžky. Udělali jsme jim takový jako ohraničení. My si tohleto změníme barevně, abychom to viděli, pokud si ty nůžky dáme zase zobrazit. Takže jak jsem vás učil, tady si rozklikneme double klikem tu výplň a hodíme si tu třeba takhle krásně do červena. Zapneme se, aby ty nůžky byly zase vidět. No a teďka potřebujeme zase udělat nějaký tvar, kterým to vyřízneme. Takže vezmeme si tady pentul, víme, že to máme vést z téhle kotvy a že to má být rovně. Takže šup, sem, třeba sem, sem a sem. To je jeden tvar. Teďka si ho označíme spolu s těma nůžkama a dáme zase minus front. A krásně se nám osekli. No ale co tady ten hnus vzadu? To si vyřešíme hnedka teďka. Jelikož víme, že chceme, aby ty nůžky prostě šly jenom z toho kruhu a nebyly vůbec vevnitř, tak si můžeme udělat další tvar, který bude prostě klidně totálně random, třeba takhle, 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 takhle. A označujeme vám vlastně všechno, co nechceme, aby z těch nůžek bylo vidět. Pak si klikneme zase na Selection Tool. Tohle máme už označený, což je super. Tak si se Shiftem, na rozdíl od Photoshopu, kde to je s kontrolem víc věcí dohromady, tak z nějakého důvodu v Illustratoru je to se Shiftem, vybíráme víc věcí dohromady, vybereme zase dva tvary a zase dáme minus front. A v tuhle chvíli už máme ty naše nůžky přesně takový, jaký je chceme. No a těchto dvou pomocných tvarů se klidně můžeme delete, delete, takhle krásně zbavit. No teďka ale chceme, abychom tam měli i ty nůžky dolů. Takže tehle složitý tvar, který jsme si teďka celou dobu tady vytvářeli, tak si zase s altem podržený můžeme krásně vytáhnout a duplikovat. A, ale my bychom ho potřebovali otočit. No tak zmáčkneme Shift, podržíme. Najdeme si takhle do rohu, dokud tam máme tuhle otáčecí ikonku toho kurzoru. A takhle si otočíme. Aha, ale pořád nám to nefunguje, protože jsou ty nůžky jakoby v obráceně. No, není nic jednoduššího, než kliknout pravým tlačítkem, dát tady transform, dá tady reflect a dá tady reflect, ale vertikální. A teď už se nám to skutečně proměnilo v ten tvar, který přesně potřebujeme, akorát ho teďka potřebujeme zase ještě přesně i, bohužel, umístit. Ale bude to jednodušší než předtím. Vezmeme si zase celou tady tu naší kreaci, a takhle krásně si ji otočíme zpátky do jejího původního tvaru. A teďka nám pomůžou zase ty vodítka, že jo? My totiž víme, když si označím tady ten kruh, že ta nůžka horní je přesně zarovnaná tady s tou kotvou. Jo? A to můžeme využít i tady dole. Vytáhneme si vodítko, zkusíme ho nalepit. A my tady ten kruh máme otočený špatně, Ctrl Z. Musíme si ho zase zpátky takhle otočit. Je to komplikovaný. Vytáhneme si to vodítko, dáme si ho tady na tu spodní kotvičku, takhle nám to krásně vede sem. No a stejně tak víme, že to bude vertikálně tady s tímhle bodem. Takže si vytáhneme šup, vertikální vodítko, nalepíme ho tady na ten bod těch nůžek. A tady by nám tím pádem v tady tom krásném průsečíku měly končit tyhle nůžky. Otázka je, jestli je tam dokážeme nalepit. A jak vidíte, dokážeme takže jsou umístěny naprosto přesně, ale vy samozřejmě víte, že v On Den 2 logu ty nůžky mají mezi sebou ještě takovou krásnou mezírku, no a ta mezírka není nic jiného než našich krásných rostomilých 12,5 mm, který opět nemůžeme příliš dobře vyměřovat horizontálně, takže označíme, teda chci říct diagonálně, takže označíme celé naše logo, opět si ho otočíme takto, No a teďka tady potřebujeme udělat tu mezru 12,5 mm. Nazumujeme si to, vytvoříme si nový rectangle 12,5 x 12,5. Děkuji pěkně, V si ho vezmeme, nalepíme ho přesně takhle sem, byl tam intersect, takže já vím, že to je přesně, když tam byl intersect. No a teďka zvětšíme si ho do tohohle rozměru, zvětšíme si ho do tohohle rozměru, zvětšíme si ho i do tohohle rozměru, Jo, protože budeme ho odečítat od téhle nůžky a ze shiftem si označíme tu nůžku a dáme opět minus front. A je tam přesně ta nůžka, kterou chceme a potřebujeme. A já si říkám, ty takhle to logo taky není vůbec ošklivý. No a v podstatě jsme hotoví. Můžeme si samozřejmě dát tady View, najdeme si naše guides, což jsou ty naše pomocné čáry, a můžeme si dát Hide Guides anebo dokonce Clear Guides, aby jsme ho viděli v celé jeho kráse. A samozřejmě, Můžeme si označit tohle kolo, můžeme si označit tuto nůžku. Jo. Jak říkám, ze shiftem, čili když se označím s kontrolem, tak z nějakého důvodu se mi označuje jenom jedno. Prosím, Adobe, proč to nemáte všude stejně? Ano, ze shiftem si označíme oboje. No a můžeme jim změnit tu výplňovou barvu. Já jsem stejně na to šikovně otevřel dialog, že jo, window a color. A zde můžeme změnit tu barvu tady té části těch nůžek. V mém případě, když se to tady rozkliknu, tak můžeme zadávat přesné údaje a bude to nějaká šedivá, takže třeba 100 a 100 a 100, jo? Stejný podíl všech složek. Šedivo černý logo. Hotovo. No a co teďka s tím? Vy si můžete samozřejmě například to logo celý označit a zase si s altem vytáhnout nějakou jeho druhou variantu. Tu druhou variantu si opět můžete přebarvit, jo, do nějakých prostě crazy barev třeba jako takhle a hrát si s tím dál a dál a dál. A ve chvíli, kdy to máte hotový, tak můžete dát File a tady buď to Save As anebo Export podle toho, jak to budete chtít ukládat. Můžete to samozřejmě ukládat i jako PNG, -čko, čili můžete to rovnou vyexportovat do bitmapové grafiky, ale já doporučuji Save As ukládat to v nějakém formátu, který bude vektorový a to buď to tady PDF, anebo ještě lépe EPS, anebo SVG. No prostě podle toho, jak to budete potřebovat. Pokud byste chtěli vidět, jak vytvořím celý Ondenon logo, nejenom tyhle nůžky, ale i ten krásný text, co je vedle toho, tak se určitě můžete podívat ke mně na Patreon, kde mimo jiné budu probírat i tuhle kruto přísnou animaci loga. A nejenom probírat. Od začátku do konce ji s váma vyrobím v DaVinci Resolve Fusionu. A víc do se taky pobavíme o samotném konceptu toho loga, jak jsem ho vymyslel, co vlastně znamená a co je na něm tak dobrý. Illustrator není jediný Adobe program, na který jsem natočil tutoriál, dělal jsem toho spoustu i vo Photoshopu a Lightroomu, takže se určitě můžete mrknout na playlist, který máte teďka v kartičce a pravděpodobně i na konci videa. No a pokud jste náhodou milionáři a můžete si dovolit Adobe koupit, Můžete využít mýho affiliate linku v popisku tohle videa a pomoct tak i mně.